tak s požoutem, tyjo, já jsem čekal, že bude rychlejší. Jo, bej, pavor. Ty vole, to je sráč. Hej! Ale ty vole, bylo to vyrovat kolo. Tak co víš, jak se ti to líbí? To líbí, jak se je. Paráda, jo Čavis. To je zima šáka. Vrátí vedou. Mě pěkně na burze, ne? Dejte šanci, Bramborák, dejte šanci. Kalec asi. Dobro, ono přestalo, ono.